ostrovské pohoštění z kvalitních surovin z Makro. Nyní skvělá nabídka. Sleva 25% na všechny chlazené i mražené kreveti. Já vám to nechci nějak to, ale když pojedem tuto rychlost, tak ten kopec pak nevěd. Vypravte si skvělé silvestrovské pohoštění z kvalitních surovin z Makro. To zase uvím. Nyní skvělá nabídka. Sleva 25%.